Tak to bylo vždycky divočina, na každém koncertu něco. Jednou prostě braní bitky, jednou jsem pobíhal kvůli mikrofonu, který náš opilý interpret neustále vypínal a obviňoval vlastně zvukaře, že ten za to může. Tak já jsem běhal nahoru dolů po celém klubu, abych s mikrofonama tam něco vyhandloval. No, spoustu vtipných situací a s klukama je sranda. Dara Rollins nebo Mikolas Josef, tak vlastně díky našemu přičinění byli na Times Square, na billboardu v Americe, v New Yorku. Jakmile se člověk dostane na tu vysokou áčkovou nějakou scénu té hudby, tak je to hodně o politikaření, o taktizování. Je v tom spousta jako špinavých taktik a různých jako nástrah jiných labelů, který mezi sebou bojujou. Divokej západ. Daniel Nádler, 25letý rodák z Mariánských Lázní, produkční, hudební distributor a manažer ve společnosti Ruka Hore. Také příležitostný moderátor, tak snad mi tady Dan nebude moc konkurovat. Tak Dane, já tě vítám u nás ve studiu. Děkuju, že jsi přijal naše pozvání a moc se těším na dnešní rozhovor. Ahoj, já taky zdravím a taky děkuju za přivítání a za pozvání. Dane, já bych začala takovou jednodušší a příjemnou otázkou. Jaké bylo tvoje dětství v Mariánských Lázních a jaký máš k našemu městu vztah? Tak já sám za sebe musím říct, že do Mariánek se pokaždý zpětně moc rád vracím a na Mariánky mám jedině jako skvělý vzpomínky a ať už jsem kdekoliv v zahraničí nebo jinde jako po České republice, tak je vždycky vychvaluju jedině a vyrůstání tady bylo podle mě úplně skvělý. Můžeme být rádi, že tady máme klid, krásnou přírodu, bezpečí. Škola byla úplně v pořádku, takže jedině v dobrým. Kam směřovala tvoje cesta, když jsi odcházel z Mariánských Lázní? Tak já jsem jakože vždycky věděl a tak nějak jako pasivně, aktivně jsem o to usiloval, že jsem nechtěl zůstat v České republice, takže když jsem odcházel vlastně po škole z Mariánek, tak jsem věděl, že cesta bude někam do zahraničí a rozhodl jsem se pro Anglii tehda, takže jsem vlastně vycestoval do Anglie. Co jsi v té Anglii dělal? Studoval jsem tam hudební biznis a umělecký marketing s tím, že už předtím i v té době jsem věděl, že nějakým takovým stylem se budu ubírat nebo rád bych se ubíral a potom i na základě toho následovaly ty další kroky. Ty jsi manažer ve společnosti Ruka Hore. Myslím si, že mnoho našich posluchačů nebude vědět, o co se jedná. Mohl bys nám to přiblížit? Tak vlastně Ruka Hore je československá firma, která zastřešuje vlastně vydávání hudby od fyzických nosičů, kdy vyrábíme áčkovým obrovským jménům hudebním CDčka, vinily, zároveň ale i vlastně merchandising, jako jsou trička, mikiny a tak dále. A ten můj sektor, kterýmu se hlavně věnuju, tak je potom digitální distribuce, kdy jim vlastně zastřešujeme Spotify, Apple Music a veškerý YouTube a veškerý tady ty vlastně novodobí a digitální kanály, na který mladí jsou zvyklí dneska. Mohl by si zmínit nějaké konkrétní interprety? Tak spolupracujeme napříč jako žánry. Primárně nás lidi znají, co se týká jako rapového žánru, takže máme tam Rytmuse, máme tam Vladimíra 518, Oriona, všechny takovýhle jako zásadní jména, ale potom je to napříč žánry, takže i Monika Bagárová, Dalibor Janda, dívčí kapela Vesna, co teďka na Eurovizi se velmi dobře umístila, takže není to jenom o tom rapu nebo hiphopu a takové to jména tam mám jako příkladu. Monika Bagárová prý nevyprodala Outu Arenu. No, to je... Ano, je to možné. Nebudeš nám k tomu říkat bližší informace. Ne, tak my zas jako nejsme úplně jako management nebo něco takového v rámci těch umělců, takže přesně jako postaráme si o ty CDčka, případně o vinily, nebo různé Spotify kampaně a tak dále. Ku příkladu
Dara Rollins nebo Mikolas Josef, tak vlastně díky našemu přičinění byli na Times Square, na billboardu v Americe, v New Yorku, takže to my za ně spíš řešíme. Já, kdybych se naučila zpívat, zařídil bys mi, abych byla taky na billboardu? Určitě. Tak já budu trénovat. Ano, bez problému. Jak ses k té práci dostal? Vlastně už tady v Mariánkách, když jsem byl na střední, tak jsem věděl, že chci dělat v okruhu hudby a hudebního průmyslu. Takže prvotně to bylo tak, že psal jsem recenze, jezdil jsem na koncerty a z nich jsem psal reporty a dělal jsem vlastně takovou žurnalistiku. Do toho zase začala míchat ta škola v Anglii a tak nějak jsem jenom následoval tu svoji cestu. První práce v Brně, kde jsem se setkal s tady tím jako hudebním průmyslem, a až mě to dostalo sem, jenom jsem jako následoval svoji intuici a věděl jsem, že chci dělat v okruhu toho hudebního průmyslu. Jaké jsou tvoje vize do budoucna v rámci profesního života a třeba i toho osobního? Tak stále následuju jako tu cestu, v tuhle tu chvíli mě hrozně baví spolupracovat a dělat se svým jako bližším okruhem vlastně mých umělců, o kterých se jako více starám. A vlastně do budoucna určitě se může stát, že bych rád měl nějaký svoje hudební vydavatelství nebo svůj hudební label a tam určitě je možný, že se to bude směrovat. Co ti jako mladému člověku chybí buď v Mariánských Lázních, anebo potažmo v celém Karlovarském kraji? Co tu postrádáš? Tak na jednu stranu vidím to ve svém okolí, že spoustu mladých se stěhuje pryč, obzvlášť do Prahy atd. A myslím si, že je to kvůli tomu, že náš kraj je hodně specializovaný na jedno nějaký odvětví, což přesně jsou lázně, je to hotelnictví a mladý člověk má v podstatě úzkou cestu, kam se podle mě může orientovat. A ku příkladu to přesně byl ten můj důvod, proč já jsem Mariánky opustil, protože jsem věděl, že pokud budu chtít následovat svoje sny a dělat v hudbě, s reperama, koncerty atd., tak prostě v Mariánkách nemůžu zůstat, potažmo ani v tom Karlovarském kraji, protože nikdy nenaplním ty svoje sny. Takže není to špatná věc, ale myslím si, že Mariánky, Františkovy Lázně, Karlovy Vary, všechno to je hodně spojené kolem toho lázeňství a restaurací, gastra a mladý člověk má prostě jenom pár cest, kudy se může jako rozhodnout. V Karlovarském kraji teď ale hodně toto téma rezonuje. Vedení kraje i vedení měst se snaží o to, aby ti lidé neodcházeli a snaží se jim zde dávat nějaké podnikatelské příležitosti. A často se zde teď mluví o tom, že by se zde rozšířily kreativní průmysly a i ty kulturní průmysly. Myslíš si, že je to reálné? Určitě a jako reálné to je a rozhodně já budu jedině rád. Myslím si, že ať už by i třeba tady v Karlovarském kraji vznikl nějaký hudební festival, přesně jakože v mém zaměření, tak by si tu našel uplatnění a myslím si, že lidé by se z okolních měst tam prostě sjeli a mohlo by to mít nějakou svoji do budoucna historii a nějakou kulturu, takže úplně a rozhodně, myslím si, že to je na to prostor. A pořádali jste s vaší společností v Karlovarském kraji někdy nějaký koncert nebo nějakou akci? Upřímně to vůbec, jako vlastně ani nebyl důvod se zaměřovat. Ale je velký důvod. Ano, určitě budu rád, když ku příkladu, za pár týdnů tady bude jeden menší celodenní festival, který na konci bude mít zaměření na hudbu také a tam jsem alespoň pomohl dotáhnout nějaký umělce, který by třeba nepřijeli, tak alespoň jsem pomohl festivalu sem dostat nějaké nové jména. Mám tady v poznámkách, že spolupracujete s mladými umělci, jako jsou, snad to přečtu správně, Shaka, Forest, Blunt, Irit a další. Jaká je práce s nimi a co ta práce obnáší? Tak vlastně práce s nimi, ku příkladu pro toho Foresta Blanta, tak dělám takového jako manažera, takže... Pojďme ještě našim posluchačům říct, kdo to je, protože... No, abych uvedl, tak vlastně jsou to vlastně rapeři čeští, kteří spolupracují s áčkovými jmény,
Bohužel i tak si myslím, že ne každý to bude znát, ale přesně lidé jako Izomandias nebo přesně Robin Zoot a tak dále, kteří normálně mají stovky tisíc měsíčních posluchačů a na YouTube jsou v trendy a mají miliony zhlédnutí, tak přesně s takovými lidmi už ty lidé spolupracují a jsou na takové té Ačkové, Bčkové scéně, jak hudební. Ale stále je toto prostředí rapové, takže práce s nimi je velmi divoká občas a je to taková malá zoologická a dětská ohrada, kterou člověk musí jako směřovat a usměrňovat kolikrát hodně. Na druhou stranu jsou to lidi hodně třeba obzvlášť Forest Blanchak, a co jste říkala, tak jsou z Ústí nad Labem a tam ty podmínky pro to vyžití nejsou úplně tak růžové jako třeba tady v Mariánkách nebo tady v Karlovarském kraji. Mm. A ten jejich život byl značně těžší než ku příkladu ten náš tady. A jsou to lidi, kteří mají obrovské srdce a naučili mě spoustu skvělých jako vlastností, ať už osobnostních a do života. A právě na úkor toho, že sice občas jsou oni taková, jako, jak jsem říkal, zoologická, tak se to vyvažuje spoustou pozitiv a práce s nima je kreativní a stále přichází s nějakýma nápadama a je to super za mě. Poslouchaj tě. Občas ano, musí, protože ví, že občas musí, že to jinak nejde. Jaký máš názor na hudební průmysl v České republice a na Slovensku? Tak myslím si, že je v tuhle chvíli dost zdravý. Myslím si, že ku příkladu slovenský nebo český pop se dostal do super stádia. Následuje kolikrát zahraniční trendy a je aktuální to samý vlastně. Jak se věnujeme hiphopu a rapu, tak je to úplně důkazem. Ku příkladu Majáles festival, tak se skládá z 90% jenom z hiphopu. V rádiu hraje hiphop, stejně jako v Americe, stejně jako v zahraničí, ve Francii, v Německu, tak vlastně ten hiphop je u nás číslem jedna, co se týká prodávanosti CDček, digitálu a všeho, takže si myslím, že prostě následujeme i okolní země, jdeme s trendama, je to zdravý prostředí, ale zároveň, jak se v tom pohybuju a jsem to v tom čím dál hloubš, tak si myslím, že jako v každém jiném oboru, jakmile se člověk dostane na tu vysokou áčkovou nějakou scénu té hudby, tak je to hodně o politikaření, o taktizování, je v tom spousta jako špinavých taktik a různých jako nástrah jiných labelů, který mezi sebou bojují. Takže tak i tohle to je stinná stránka. Máš v plánu se někdy do budoucna vrátit zpět do svého rodného města? Dovedeš si představit, že bys tady ještě žil? Určitě. Jako já, jak jsem říkal už na začátku, Mariánky mám moc rád, za mě jsou krásný, máme tady skvělý kulturní vyžití, co se týká i sportovní, ale vždycky o tom mluvím tak, že asi až jako s rodinou a třeba s dítětem, že bych se sem jako přestěhoval a přesně jako do toho klidu, protože Praha a okolní, jakože je to ruch a je to bláznivý tam být. Takže určitě jako na starší kolena si to dokážu představit, ale v tuhle chvíli to asi nepřipadá v úvahu do budoucna. Dobře, tak já se zeptám zase za pár let při nějaké příležitosti. Jaký je tvůj oblíbený interpret? Tak můj oblíbený interpret, já v poslední době nejradši podporuji svým mlaďase, ale ku příkladu Eminem z Česka, právě ten Izomandias nebo Smek, to jsou takový moje oblíbené nebo zásadní jména. Takže posloucháš hip-hop? Jo, primárně hip-hop, ale přesně moje práce mě naučila, že se vůbec neškatulkovat na nějaký jeden žánr, aba naopak dneska se přesně musím scházet s lidma z popové scény, z rockové scény, alternativní. Takže už to vůbec není jenom o tom hip-hopu, ba naopak si kolikrát mnohem víc užiju, ať už koncert nebo hudbu, jinou než zrovna hip-hop nebo rap.
zažil jsi za svoji kariéru někdy nějakou hodně nepříjemnou situaci, o kterou bys byl ochotný se tady s náma podělit? Nějaký fuck up? Něco, co se ti nepovedlo? Nebo nějakýho nepříjemného klienta? Tak fuck upů bylo za mě spoustu, obzvlášť když člověk, když jsem vlastně v jednom období hodně jezdil koncerty s klukama z Ústí, tak to bylo vždycky divočina, na každém koncertu něco. Jednou prostě praní, bitky, jednou jsem pobíhal kvůli mikrofonu, který náš opilej interpret neustále vypínal a obviňoval vlastně zvukaře, že ten za to může, tak já jsem běhal nahoru dolů po celém klubu, abych s mikrofonama tam něco vyhandloval. No, spoustu vtipných situací a s klukama je sranda, ale vždycky všechno dopadlo dobře a nikdy jako to neskončilo žádným ultra fópa nebo ničím. Nesleduješ ku příkladu nějaké zajímavé budoucí interprety nebo nějaké mladé talenty ze západních Čech? Máš někoho takového v merku? No, dobrá otázka. V rámci samozřejmě práce i skautujeme mladý a hledáme mladý talenty. To je určitě značná část naší práce. Ale abych pravdu řekl, tak ze západního takhle kraje asi mě nic nenapadá. Zase jsem na druhou stranu propagandistka, viď? Pořád jenom západní Čechy. I když zase, ne, z Chebu je spousta vlastně reperů, kteří už dneska jsou etablovaní a sice to nejsou úplně mlaďasové, ale dokázali se dostat a myslím si, že dostali jako cap do toho povědomí minimálně. Z Varů přesně vyrostl ten Izomandias, který je dneska největší český vlastně umělec a rapper, takže... Takže bys nám zařídil, aby nám přišel do podcastu, vi? Jo, to bohužel nevím, ale určitě se na něčem dohodneme. Tak se po natáčení pak domluvíme v zákulisí. Součástí společnosti Ruka Hore je i projekt VIK, podporující ty mladé umělce. Co bys nám o tom projektu řekl? Tak to je vlastně takový audiovizuální projekt a je to platforma hudební pro mladé. Jde o to, že kolikrát mladý umělec, který mu je 19-20, tak nemá prostředky na to, aby si dokázal zaplatit profesionální zvuk nebo skvělý videoklip nebo všechno spojené kolem toho. A my přesně pomáháme a staráme se o mladé umělce a nejenom o ty velký jména, který nám v podstatě vydělávají, ale kolikrát máme tu snahu a chceme spolupracovat s mladýma. A tady tu platformu jsme vytvořili z toho důvodu, abychom jim mohli tuhle i finanční třeba část nabídnout a takhle primárně mladým talentovaným lidem, v kterých my vidíme potenciál a chceme s nima spolupracovat, tak vlastně s nima natáčíme přesně videoklipy, natáčíme s nima všelijaký vlogy z nahrávání těch písniček ve studiích a tak dále a tak dále a dáváme jim tady tu možnost, jak už finanční, tak i kolikrát se trošičku své jméno ukázat před vícero lidma a trošičku je protlačit v tomto a dát jim prostor, takže... Kolik je v tomto projektu zapojeno? Spíš bych řekl na videoklipy, kdy máme za sebou vyrobených nějakých 15 cca videoklipů, kdy jsme přesně dali prostor 25 mladým českým jménům, ať už rapovým, nebo i kolikrát R&B, trošičku popové jména, tak jsme jim dali možnost tam vystoupit a stále nahráváme, stále tvoříme, takže je to i takovej kreativní prostor pro ně. Mají plnou svobodu zasáhnout do toho svého videoklipu, do té své hudby. Já s nima to celé vytvářím a pak dáme dokupy nějaký finální produkt a vlastně je to taková platforma pro mladý. Jak dlouho se takový hudební videoklip natáčí? Natáčí se jeden, dva dny, maximálně jako jsem zažil 3 natáčecí dny a to už byly jako velké videoklipy nebo velké produkce, ale potom vlastně celý to slepit a není to jenom o tom, aby se to natočilo a sestříhalo, ale přesně zasahujou do toho další grafici, lidi, co dělají třeba efekty do těch videoklipů a tak dále a tak dále. A ten proces se skládá z x lidí a to už se samozřejmě natáhne na delší dobu a někdy vyrobit videoklip trvá týden a někdy i 2 měsíce, no. Jaká je prodejnost
CDček, vinylových desek. Dneska v dnešní době moderních technologií si všichni stáhneme Spotify, pustíme si YouTube. Dokázal bys mi říct, jak to vypadá v dnešní době? Tak všeobecně CDčka upadají úplně a CDčka už dneska jsou na velmi velkým úpadku. Naopak vinily se v posledních letech vyšvihly a přesně už to není jako artefakt, který si člověk pustí a poslechne, ale spíš ho má jako sběratelský produkt nebo předmět a vlastně chce tím podpořit toho umělce a vystavit si to doma a prezentovat se tím. Takže vinily jsou aktuálně v kurzu. Dřív československý interpreti tolik nedělali vinily, protože je drahé je vyrobit, ale dneska naopak do toho jde spousta lidí, spoustě lidí se to vyplatí a je to super, za mě je to skvělá věc. A zajímavost je třeba taková, že v Česku právě Spotify, Apple Music, YouTube běží skvěle a přesně i CDčka i vinily jsou na tom úpadku, ba naopak na Slovensku, tak tam CDčka a vinily jsou stále velmi velké téma, lidé i ty CDčka častokrát velmi jako kupují a ty streamy na Spotify, Apple Music, YouTube tam nejsou třeba tak velké, takže kolikrát i slovenský interpreti se snaží dostat na ten český trh i z těchto důvodů, aby byli silní na obou stranách v podstatě. To je zajímavý, to jsem netušila. Jsme takhle kousek od sebe a je v tom takový rozdíl. Ale je v tom rozdíl, takový že? Rozdíl, ano, ano. Jaký merch například nejčastěji vyrábíte? Co mají fanoušci největší zájem? Tak v podstatě je to jednoduchý. Nejvíc funguje, co nejjednodušší a nejstupidnější věc a to je celý. V podstatě kolikrát můj šéf mi říkal, že ty nejvýdělečnější merče a trička a mikiny těch největších umělců během těch let, kdy on je v tom 10-15 let, tak byly přesně postavený jenom na jednoduchým hloupým sloganu té písničky nebo něčeho a v podstatě přesně nebylo to o tom, že to bylo kvalitní tričko, nebylo to o tom, že to byla propracovaná nějaká myšlenka, přesně jednoduchá věc a jednoduchý logo a to vždycky kolikrát nejvíc fungovalo a nejvíce prodávalo. A i máme to osvědčený, že ty velké jména tak fungují, že nejvíce prodávají přesně ty trička, třeba jenom s tím jménem v X vlastně třeba variantách barevně a taková ta konzervativnost těch kupujících tam je a člověk si rád koupí co nejjednodušší věc. Já teda osobně mám na hip-hop takový zvláštní názor, protože já mu moc nerozumím. Já mám mladší sestru a ona si to občas doma nebo v autě pustí. A já to tak poslouchám a říkám si, tyjo, co je vlastně podstatou té písničky? Mohl bys nám třeba trošku jako vysvětlit, jak se třeba u té tvorby nad tím ty lidi zamýšlí, nebo jestli to fakt jako vychází nějak z jejich zkušeností životních. Bývá to často doprovázený velkým množstvím sprostých slov. Tak jenom jestli bys nám tohle mohl nějak osvětlit. Zas právě já bych osvětlil to, že dneska ten rap a ten hip-hop se právě dostal do takového stádia, že už je obrovský a je to právě, co se týká té poslouchovanosti a prodejů jak fyzických nosičů, tak těch digitálních, jako opravdu největší. A dneska už to není jenom ten jeden rap, dneska už máme v rádích vlastně pop rap, kde je přesně lidé jako je Viktor Sheen, Kellyn, ale ti tolik z prostých slov tam vlastně nemají. Na základě toho je můžou i třeba ty rádia hrát. A je to úplně jiný žánr, než potom třeba ten Izomandiasův rap, kde je spousta nadávek, jenomže pak tu máme i René Danga, což je rockový rap, a TD, který se hraje taky v rádí. Takže dneska si v tom hip-hopu a rapu každý najde to svoje, i na základě spojení těch žánrů. A dřív to bylo hodně o nadávkách a hodně o tom, co říkáte, ale dneska si myslím, že už je to tak rozmanitý, že člověk, když tomu dá šanci, nebo byste tomu dala šanci, tak si tam jednoduše najde ať už inteligentní rap, hloupej rap, věc do klubu, věc na tancování a najde si tam to svoje každý, podle mě. Toto je číslo jedna, co se týká všeho.
Takže se domluvíme na tom, že tady uspořádáme nějaký velký koncert, nejlépe na kolonádě, mladých raperů. Ano, ano. Pro zdejší místní faninky a přivezeme hodně merče. Ano, souhlasím. Co by si vzkázal mladým lidem, kteří chtějí jít za svým snem, co bys jim poradil? Protože ty jsi za svým snem šel a povedlo se ti to, splnil jsi to. Já bych jim poradil jenom za ním jít, žít tím a nemluvit o tom za stolik, ale vážně dělat a pokud člověka něco dělá, tak něco baví, tak prostě dělat všechno pro to, co, aby stále dělal to, co ho baví, jo. Takže i já, než jsem dělal tohle, tak prostě ve svým volným čase věnoval jsem veškerý čas tomu, abych naplnil ten svůj sen a zbytečně o tom nemluvil, zbytečně prostě netrávil čas hloupostma, ale vážně se snažil se tam prostě dostat. A vždycky, když člověk bude vyhledávat lidi v tom oboru, půjde tomu naproti a bude se obklopovat lidma, kteří taky budou následovat ty sny, tak to je základ. A to je vlastně ta věc, i mít kolem sebe super okruh lidí, který vás motivují, který vás vlastně ženou dál a tolik tak. Moc děkuju za tvoje odpovědi. Děkuju za pozvání. Divokej západ.